Pinokio, jdi za svou hvězdou. Cvrček Pepito byl velký tulák. Miloval svou nezávislost a svobodu, dobrodružství i jednoduchý život. Rok za rokem se toulal krajinou, kráčel od města k městu a když ho přepadl neklid, vydal se dál. Ale po čase si Pepito uvědomil, že jeho tuláckému životu něco chybí. Něco jako smysl a cíl. Když se jednou večer utábořil vedle cesty a opřel se o svůj ranec, zadíval se upřeně do ohně. Jaké by to asi bylo, kdyby mě někdo potřeboval, řekl si pro sebe. Pepito se rozvalil na dece a snažil se najít na tvrdé zemi pohodlné místo. Pak se zadíval na hvězdy. Nad hlavou mu jich svítily tisíce, ale na jihu ho jedna zvlášť upoutala, protože zářila mnohem, mnohem jasněji než všechny ostatní. Co když je to hvězda, která dokáže plnit přání? Napadlo ho z ničeho nic. Protože to nevěděl přesně, rozhodl se, že si pro jistotu bude něco přát. Hvězdo moje, řekl. Přál bych si najít na světě místo, kde bych byl k užitku a mohl někomu prospět. Sotva to dořekl, ucítil, že se ho zmocnil neklid. Něco ho přinutilo vstát a vydat se za tou hvězdou. Nedokázal proto najít vysvětlení, prostě to tak bylo. A víte, děti, co Pepito udělal? Uhasil oheň, pozbíral své věci a vydal se opravdu na cestu. Celou noc šel za tou hvězdou. Šel podél cest, šlapal po pěšinách, musel přejít pole i louky, přes hory i přes doly. Šel, dokud se neobjevilo slunce a hvězda přestala být viditelná. Pak se teprve utábořil a usnul. A tak to šlo dál po mnoho dní a nocí. Konečně šel do vesnice. Když se zadíval na svou hvězdu, zjistil, že mu září přímo nad hlavou. Bylo už hodně pozdě. Začal se rozlížet. Ve všech oknech byla tma, jenom v jediném na konci ulice se svítilo. A tak Pepito odhopkal k němu. Nakoukl dovnitř a v dílně za stolem uviděl sedět řezbáře, Pepitovi se zdálo, že je to vlídné a teplé místo k přespání. A to ještě netušil, že se ocitl v domě Geppetta, starého řezbáře, který právě dokončil loutku jménem Pinokio. A také ještě nevěděl, že našel místo, kde může vykonat mnoho dobrého.